Zdravíčko mládeži, máme tu první část o původu vetřelce, a.k.a. Aliena, i když já spíš preferuji jeho skutečný název a tím je Xenomorph. Než začneme, tak bych vás chtěl poprosit jako na každých streamech, abyste toto lore video nazdíleli. Aspoň skrz toto video zjistím, jestli budete mít o jeho původ zájem. Pokud ano, tak dejte palec nahoru, odběr a zvonek. Xenomorph XX-121, lépe známý právě jako Xenomorph, který se doslovně překládá do cizí formy. Z řeckého xenos, jakožto podivný, a morphe, forma, nebo spíš alien. Je mimozemský endoparazitoidní druh zakládající úl s vícestupňovým životním cyklem. Pravděpodobně pocházejí z planety Xenomorph Prime. Jeden z nejsmrtonosnějších ze všech známých mimozemských druhů. Tato stvoření potřebují hostitelské organismy za účelem vlastní reprodukce. Vzhled Xenomorpha se může lišit v závislosti na hostiteli, kterému je embryo implantováno. Lidský fenotyp je obvykle vysoký přibližně 2,13 až 2,74 metrů. Váha přibližně 181,43 až 272,15 kg. S dlouhým, svalnatým ocasem a velkou zakřivenou podlouhlou hlavou. Královna tohoto druhu je obecně dvakrát tak velká, i když u některých královen bylo prokázáno, že rostou ještě výš. Některé přesahují 30 metrů na výšku, pokud mají dostatek času, a ve srovnání se svými běžnými potomky má vyšší rychlost, sílu a inteligenci. Fyzická forma Xenomorpha se může značně lišit v závislosti na jeho životní fázi, úhlu, kastě, věku a hostiteli. Jeho schopnost začlenit do sebe genetický materiál z hostitele spolu s existencí mnoha mutací a odchylek, které vznikly přirozeně nebo uměle, dělá ze Xenomorpha jedno z nejvíce fenotypicky rozmanitých organismů v galaxii. Typický Xenomorph začíná svůj životní cyklus jako vejci podobné stvoření, známé jako ovomorf nebo jednoduše vejce, které se při detekci přítomnosti potenciálního hostitele otevírá a uvolňuje druhou fázi, malou formu života podobnou pavoukovci, pojmenovanou facehugger, který se přichytí na obličeji hostitele a impregnuje jej endoparazitoidní larvou. Tento parazit poté zkonzumuje části hostitele zevnitř a prudce se vynoří skrz hruď hostitele jako červovitý tvor, groteskně pokřtěný jako chestbuster, který se rychle rozběhne a najde bezpečné místo, kde může línat a dokončit svou metamorfózu do dospělého Xenomorpha, což se překvapivě stalo během pouhých několika hodin. I když existuje mnoho odrůd, dospělí Xenomorphové mají tendenci sdílet některé společné rysy. Tělo podobné obratlovcům, obranný tmavý exoskeleton, dlouhý ohebný ocas, podlouhlá klenutá hlava a ozubená ústa, ukrývající sekundární, rozšířenou vnitřní čelist. O jejich biologii se toho ví málo, ale je známo, že jedí svými vnitřními nebo vedlejšími ústy, nikoli svými vnějšími ústy. Tato ústa jsou poněkud podobná faryngální čelisti murény, také odvádějí neznámou a extrémně korozivní tekutinu. Tato tekutina má matně žlutou barvu a živin tělem nebo slouží hlavně jako obranný mechanismus. I když extrémně žíravé tekutiny a obrovská odolnost, které se u tvora projevují, mohou naznačovat exotický druh biochemie, skutečnost, že se Xenomorph nejen živí lidmi, ale ještě se v nich vyvíjí, silně naznačuje, že jeho biochemie je založená na uhlíku.
Schopnost zdědit vlastnosti od svých hostitelů také naznačuje, že od nich získává genetický materiál, což znamená, že xenomorf má buď DNA, nebo je schopen číst a převádět DNA jakýmkoliv způsobem, který používá k ukládání genetické informace. Existují důkazy, že genetická výměna je vzájemná, to jest parazit mění také DNA hostitele. Vzhledem k tomu, že klony Ellen Ripleyové byly vytvořeny ve snaze získat přístup ke genetickému materiálu xenomorfské královny, což by jinak nebylo možné. Zdá se, že většina xenomorfů má inteligenci na úrovni typického primáta. Je v jejich možnostech se relativně rychle učit, shromažďovat informace a výhodně využívat jejich prostředí. I když neprokazují inteligenci na úrovni člověka nebo jauči jako druh, jako je abstraktní uvažování, introspekce a technologický pokrok, zdá se, že jejich královna má značnou prozíravost ve svém sociálním chování a manipulací s lidskými technologiemi, jako je například přerušení dodávky energie, kolonii na LV426 a ovládání výtahu. I když jim může značnou dobu trvat, než se naučí obsluhovat strojní zařízení, ostatní xenomorfové vykazují rychlé uvažování a schopnosti najít kreativní, intuitivní řešení problémů, jak dokládá skupina, která poté, co si všimla, že byli zadrženi, úmyslně zavraždí nejslabšího z nich, aby kyselinová krev xenomorfa rozežrala podlahu. Jelikož je známo, že dospělí xenomorfové dědí fyzické vlastnosti od svých hostitelů, například když byl infikován jauča, parazit se později vyvinul v predamorfa nebo predaliena, je možné, že může být ovlivněna úroveň inteligence tvora také jeho hostitelem. Kromě toho, že jde o eusociální druh, je možné, že intelektuální kapacita se liší pro každou jinou kastu. Xenomorfové prokazují málo emocí, i když nejsou zcela zbaveni strachu. Například když jsou v přítomnosti ohně, který je jejich slabinou. Bylo také prokázáno, že při útoku komunikují skrz bolestné vřískání nebo výkřiky. Existují důkazy, že úl xenomorfů zahrnuje také kolektivní mysl a paměť, která se šíří i na genetické úrovni. Prostřednictvím testů provedených na Ellen Ripleyové se ukázalo, že paměť předaná z Ripleyovy nové generaci xenomorfů jim umožňuje číst a porozumět různým jazykům. Události na kolonii LV426 a USM Auriga ukazují, že tento druh vyniká učením skrz pozorováním. Další případ pozorovacího učení lze vidět po úniku xenomorfa z jeho cely. Dozvěděl se, že důsledkem útoku na observatoř byl proud extrémního chladu, možná tekutého dusíku, aktivovaný velkým červeným tlačítkem na konzoli. Když člen posádky vstoupil do nyní prázdné cely, aby prozkoumal otvor, kterým unikli xenomorfové, jeden z nich vstoupil do velínu a aktivoval tlačítko pomocí své vnitřní čelisti. Ve vzácných případech, kdy se xenomorf ocitne pod útokem nebo jinak je zranitelný, může vykazovat neuvěřitelnou kreativitu a chytrost. Jsou schopni se rychle a tiše pohybovat ve ventilačních systémech navzdory své velikosti a používat také potrubí pro přepadení, únik nebo jednoduše jako snadný způsob cestování mezi oblastmi. Xenomorfové jsou si vědomi účinku své kyselinové krve a využijí ve svůj prospěch, k úniku z vězení vytvořeného člověkem nebo jako zbraň. Prokazují některé vojenské taktiky, například ústup, když jsou ohroženi, a mohou najít způsob, jak obejít určité problémy, například zmáčknout červené tlačítko a zmrazit vojáka tekutým dusíkem výš zmíněné události. Vědí, že temnota je jejich spojencem a rozbíjejí světla, aby vytvořili krytí. To byla první část původu Xenomorfa a je jenom na vás, jestli vznikne i druhá. A to tak, že budete sdílet toto lore video, aby se dostalo co nejdál. Plus dáte like, odběr, zvonek, sdílení. Hlavně to sdílení, no, jak jsem již zmínil.
Každopádně zde můžete vidět slávy patronů na Patreonu, kteří svými příspěvky podporují chod tohle kanálu, jeho budoucnost a také nezávislost, co se týče produkce, protože od května nebude tady monetizace, čili nebudou reklamy kvůli novým pravidlům na YouTube, takže tady Patreon bude jediný výdělek z této produkce. Takže děkuji všem lidem, kteří podporují tento kanál skrz Patreon a vidí v produkci veliký potenciál. Jsme jim za to velice vděční. Pokud byste měli zájem o Patreon, tak dole v popisku videa máte odkaz na něj a zde naleznete veškeré informace, veškeré benefity, exkluzivity a také i odznáček, pokud mě sledujete třeba na Twitchi a takhle. Však víte. Jinak dole v popisku videa máte také odkaz na mé sociální sítě, na můj PlayStation, na můj Steam, kdybyste mě chtěli sledovat při progresu v některých hrách. No a pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, zvonek, sdílení, hlavně to sdílení. A pokud ne, tak dejte dislike, je to přeci vaše volba. Toť vše. Uvidíme se u dalšího videa, možná u nějakého streamu, snad dřív. A do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká.